그래. 그래? 짜 이렇게 잘해서 그래. 천남이지. 안녕하세요? 그럼 너 스키. 니츠. 알았노, 또. 이건 또 뭐지? 나까지 좀 그렇고. 뭐 스나이프. Proč jsem slyšel praskání biče? Tady někdo provozuje sadomaso? Já mám taky snajpera, víš? If you know what I mean. Dám peníze. Naboje. Přece jenom našel nějaké peníze. Tak. Jo, ale velký trezor, no co to je? Je banka. Proroková banka. Další vraňák. To je nějaký hustý vraňák. Brání ty trhliny. No, ale teď ten to moc nebránil. Jeho kámoši předtím měli větší úspěch. S mě jsme vylekali. Tak, poslechneme si v trhlině. She's her, but she's also partly me. I'm not even sure I understand it myself. No. Cítím to stejně. Cože? Kdo to byl? Já se bojím. Peníze? Ne. Pane bože, další duch. Vy to prdela nekromantku. Já jsem viděl, jaké výběry na ní platí. Blbý zombici. Kde ten zombík se tady byl? Tady je. Kde se ještě mrcho? Ježišmarja. To jsou taky fajty. Trefil jsem vůbec ještě. Myslím, že elektrika na ní nezabírá. Do prdele. To je takový zmatek. Vůbec nevím, po koho on střelil dřív. Ta čupka všechny oživuje. Hm.
No, za ně neplatí Vigory, takže... No, udělám velký hovno. Ach jo. Já trošku víc zaměřovat na ty fighty, anebo po nich budu mrskat labrany. Po těch zombíkách a budu se fokusovat na ní. Tak kam jsme to tady, že? Tady do toho trezoru, ani jo. Aha. Tak jo. Vrany, ven to si je. A tyhle. A jdu po té mrši. No boje, dobrý. Dík. Kde seš ty, couro? Jo, no tady. Brokovnici, brokovnici. Co to do hajzlu? Ne, do prdele. To je tak vyjebané. Nejhorší bojový systém jsem kdy viděl, fakt. Musíme vzít kulometem něco. Strašný zmatek. Navíc mají bose, který každého oživuje. A vydrží jak prase. To hajzl... To jsme bylo víc místa, nebo já nevím. No, jestli u každého fightu takhle budu muset třikrát umřít. To bude paráda. No. Sniper si nechám, on se hodí, ale radši si mu kulomet. Kuj, já jsem se spotil. A nasral. Fakt, 50%? Ty brdě, no? Tak to musí být hodně peněz. Musí mít trhlinu, rychle, už chci mít za sebou. Svatý Team Fortress. To je celkem přehledná. Žádný velký hovera, který spavnul něco jinačího. A dvě rány brokovnice mám stačí k zabití. A ne 20 zásobníků. Musím se napínat. Elizabeth. Se tvaří chod na straně, ty už měl mít ráda, ty jste mi klikneš a... Pozoruješ, jak bojuji já. Jsem tam po mně mrdneš brokovnici nebo něčím. A zase dobrý support, no. Může mě oživit. Aha, už jsme přitali. Dorazili. 320 z výtahu musí... Dělat špatně. Dělat špatně. Beru peníze. Všechno, co tady je. Nebože ne. Zase tady. Ach jo. Teď aspoň venku nebylo takové horko. A doma. Proč mi ty stopy ukazovali? Stopy, stopy, stopy. Kde jsou stopy? Tady? Nope.
Já vůbec nevím kam. Na druhou stranu. Tady? Já ty si srandu už. Tady ani nikam jinam už nejde. Že by? Konečně už? Dobro. Nesekej se, hro. Jo. Any strong can be dangerous. Tak. To si dám. Vyšší účinnost. To dá si damage. Jo? On mi hodil minci, ve které bylo 50 dolarů. To měli asi hodně už ty mince. Ale no, to je bro fight. Dali mu bojovou pozici. Ofenzivní jde defenzivní, ale chtěl by to na boje na snapru. Tak a pojďte do mě. Já jsem si žal hlasy, nedělejte, že tam nejste. Ofenzivně, defenzivní pozice bylo pěkně na hovno. Jelikož nebylo koho ofenzivně defenzovat. Nebo defenzivně ofenzovat? Něco takového. Třicet pět nábojů, s tím se snad bude něco rád udělat. A ne, se čtyřma nábojima. Zby Baber kovnice. Kulme, tady dávám ti mé poslední naděje v bojišikových fajtech. Už na ty fajty fakt mám nervy. Tak, poslechneme si trhlinu. Oho. K čemu nás to bude, jako ty trhliny? Jsou to zajímavé fakty, to jo. Že lidi jsou jakoby jsou mrtví. Ale to už jsem si jaksi všiml. No. Ještě něco? Na kulomet? T? Nič. Takže jdeme zpátky. No, nepodávej mi to. Aj. Tak jo. Mělo to. Uh-oh. Jde na tomhle cheatsy. Wow. Útok. Načítaní, cože? Začne načítat hra, uprostřed skoku. Kam míříš, vole? Tak, jeden dole. Je to druhá mrcha. Tady.
Wow, dobře ty, Elizabeth. Tak. Nehýbej se. Já se na poslední chvíli pohnu. Parchant. Kde je ta poslední coura? Tady je. Hotovo? OK. Kam teď? Tady. Do dalšího fajtu, juhu! Tady? Jo. Ty se k bráně konstruková sídla, kdybych tak věděl, kde to je. Jo, tady to je rozstřílené tělo. Dostal střel do kolena. Štopy. Bomba. To je nebezpečný. A kde je brána konstruková sídla? Tady? Jo. Co teď? No, stop. Celý zásobník a uberují milimetr životu. To je fakt napis toto. Mám pocit, že jsem stranil na největší obtížnost, nebo já nevím. Very good fix. Ty vole, jich tam je, to není možné. Mě z toho klepne. Mám nějakým záhadným způsobem zabít tuhle svini, která toho strašně vydrží. A u toho mě otravuje 50 dalších vojáků. To je fakt paráda. Moskyt, možná to pomůže. Já vím, že oni jsou nějak slabší zombici, ale co mi to platne, když ona je hned oživí. No, vidíte to. Bože, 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 moskyt. Další. Aspoň nějaká pomoc. Lehká. Ty vole, já netrefím. Asi budu muset zabít ty vojáky, aby začal oživovat. A pak je můžu trefit. Jo! Cože? Já jsem to dal. What the fuck? Co se právě stalo? I owe you an apology. Comstock used me to bring you back, but I brought back a version of you from the reality that I had built up in my own head. He pretended to love you. Like he pretended to love me. Bastard child. I am not your husband's bastard. I am his victim. My days of victimhood are done. We must forgive each other. Because there is one far worse than you or I.
Co to bylo? Ty vole. Tak ty mě docela zamrazilo. Ty vole. No do prdě. Začíná být hodně zajímavý. Fuha. Vždycky komstekovou sídlu, takže už jdeme konečně nějaký komstekový, jo? Ty krávo, počasí pěkno teda. Ty brďo. Ačík. Andulko. Už mě ty svině. Ne. Už jsme skoro byli u komstoka. Čas na mindfuck. Po druhé. No, to zbožňuje tyhle pasáže. Ty vole. Tak jo, co máte v plánu? Nic, mám něco udělat já? Mám třeba zkusit okno? Nemůžu. A tady jsou ještě dveře. Světlé zítřky. Nebo Matrix? Nebo nebe? Realita, tak nic. Já jsem doma, ptáčku, mě být. Stop it! Holo, co? What the fuck? Take me home. Please. Zmrde! Pacán! Já chci taky domů. Já jsem měl taky. Budeme být do spolu, Elizabeth. Sakra. Nevíš nic. Takže jsme toho všechen ten únos a to okolo bylo úplně zbytečný. No. Já mám teď dělat co, jakože. Mám tady vůbec jít? Hledu jen tak instinktivně. On neřekl kusy šrotů, máte to špatně přeložený, chlapci. Ty vole. The fuck? Elizabeth, can you hear me? Shit. Počkat, takže já jdu do komstekova domu.
Bylo to pěkný. No. Kam jste kůl v domě, jo?